má si umět sednout na povel a ne na mačkání zadku. Nechci vidět, že po těch psech saháte. Jo, povely máte už jenom tady. Sahejte si až odpoledne, až bude zkouška. Tak prosím, a v klidu. Jo, když by to tam bylo zlítaný, tak si s tím nějak poradí. No, takže to jsem s Jessinkou, s Fanči mámou, Fanču si pamatuješ. No. Tak jsem vstávala ve 4 ráno, v 5 jsem chodila do stromovky a učila jsem začátky řeštiňákem stopy tam. A kolikrát na mě pes vyzbíral cizí něco, nebo jsem stopovala, pes jí běhal pod držkou. Řekla si na to taky. No jasně, tak když si na to, jo, když se to trénuje, no tak prostě, no. Tady když zrovna v tenhle den, jako... No, to zrovna zkouška. Ona se tady musí prostě jak producí. A ještě dělat odprčky. Tam ona říká, to nějaká kráva na mě začala ječet ještě. Tak proto jsem říkala hodně, aby se neposrala. No jasně. To jsem neříká tak bošklivý. No, ale Když je to už, pravda. tak říkám číča s velkým P.